Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu se naučíme hrát hru Nejlepší nejhorší zmrzlina, kterou na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Jedná se o dětskou hru, určenou pro 2 až 5 hráčů s doporučeným věkem 4+. Plus a jedna partie by nám měla zabrat nějakých 10 minutek. V této hře se budeme snažit naplnit svůj kornoutek zmrzliny těmi nejrostodivnějšími příchutěmi pomocí správného typování. Jaká přichuť se na kartě nachází? No a pokud se trefíme, tak všechny karty dáme do kornoutku a třeba rovnou vyhrajeme. No ale to už jsme předběhli až moc, jdeme se na to podívat pěkně od začátku. Nejprve si připravíme herní plochu. Vedle sebe postavte pět zmrzlinových figurek. To jsou figurky, které budou představovat jednotlivé příchutě zmrzliny ve hře. Následně dejte každému hráči jeden zmrzlinový kornoutek. Ten se bude snažit během hry naplnit. No a teď už bývá jen vzít pořádně promíchané karty z mrzlin a dát je do prostřed stolu. Tyhle z ty karty z mrzlin mají na zadní straně vždycky tři různé příchutě. No a těmito třemi příchutěmi říkají, že jedna z těch tří je určitě z druhé strany této karty, tedy na přední straně karty. No a naším kolem bude typovat si, jaká ta zmrzlina tam právě je. Ale ještě než začneme hrát, tak vyložíme pět těchto karet. A přiložíme je k figurkám s danou příchutí. Když bude víc příchutí jednoho typu, vůbec to nevadí, prostě celkem odkryjeme pět. No a můžeme se dát do hraní. Začínajícím hráčem je ten nejmladší. No a následně se budeme střídat po směru hodinových ručiček. Takže první, druhý a takhle, jde kolečko zase k tomu prvnímu. Hráč, který je na řadě, si nejprve prohlídne pořádně zadní stranu karty, která je na něho nachystaná, neboli ta, která je na vrchu dobíracího balíčku. Vidíme zde tři příchutě a jedna z nich bude i z té přední strany. Takže nezbývá, než tuto kartu vzít, aniž by se na ni kdokoliv podívali tak ji umístíme k nějaké příchuti. Tedy dáme ji tam, kam si myslíme, že bude ta příchuť. Poté, co umístíme, tak ji odkryjeme. No a můžou nastat dvě různé možnosti. Tou první možností je, že jsme se netrefili, tedy teď. V takovém případě nově přidanou kartu dáme na správný balíček Vždycky je dáváme tak, aby bylo vidět, kolik tam těch karet je. No a tím náš tah končí. No a po nás hraje tedy další hráč, který je na řadě. Ten zase omrkne kartu, promyslí si, jakou si myslí, že by tam mohla být, a dá ji na správnou hromádku, kterou typuje. Následně odkryje. No a teď jsme se dostali na druhou možnost, a to, že jsme se trefili. V případě, že trefíme tu správnou příchuť, tak všechny karty dané příchutí si vezmeme a dáme si je na svůj kornoutek. No a tím náš tah opět končí a na řadě je další hráč. Takhle se hráči ve svých tazích střídají tak dlouho, dokud některý z hráčů nezaplní celý svůj kornoutek. Tedy nezíská alespoň 9 karet příchutí. Je úplně jedno, jaké ty příchutě budou můžou být libovolně míchané. No a první hráč, kterému se podaří naplnit celý svůj kornoutek, který získat minimálně 9 karet zmrzliny, ten vyhraje. Když jich máme víc, vůbec to nevadí. Stejně tak vůbec nezáleží na jednotlivých kombinacích příchutí. Můžeme mít klidně od každé něco málo, nebo celý kornoutek mít jednobarevný. To je úplně jedno. Každopádně vítězem se stane hráč, který jako první zaplní svůj kornoutek a to je celá hra. Takže pokud jste dokoukali až sem, nemusíte číst tištěná pravidla a můžete se dát rovnou do hraní hry. Nejlepší, nejhorší zmrzlina.